Máme tu, počkat, tady drink epické beko. Tak, a pak zkusíme soutěž zažrat to těmahle bonbonama, takže, nejde, wait for minutes, please. Takže, na zdravíčko. Ty pičo, tady je copyright. Ono kopíroval normálně Dark Galaxy na epický beko. Hej, copyrighte. Wait minute, please. Takže máme tu modrej, ten je prej nejkyselejší. Okay.